Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa ze hry NHL 15 ze série Be a Pro za Golmana, ve kterém se tentokrát podíváme na let Nashvilleu a budeme hrát proti jejich predátorům. Takže nebudu zdržovat, pustíme se přímo do zápasu. Za kamerou jsem hrál v podstatě jenom jeden zápas, nebo v uvozovkách za kamerou, protože tento zápas jsem streamoval, protože docela dost streamuju na mém Twitch kanálu, který naleznete i v popisku videa, takže pokud byste chtěli vidět všechny tady tyto streamy, ty chill streamy a podobně, tak budu velice rád, pokud dorazíte i právě na tady tyhle chill streamy, ve kterých se v podstatě je to taková uvolnější atmosféra, je to takové komunitní, že se spolu hodně bavíme a hrajeme hry, které vy sami většinou tak nějak chcete. A chtěli jste, abych si zahrál Golmanfail, tak jsem řekl OK, zahrajeme si Golmanfail a tím pádem samozřejmě tento zápas není nikdy natočený a jenom právě pro ty diváky, který prostě chodí na moje streamy, takže budu velice rád, pokud se k ním těmto divákům také přidáte. Každopádně v tuto chvíli už nebudu zdržovat a pustíme se přímo do zápasu, budeme doufat, že předvedeme nějaké dobré výkony v Nashville. Nashville v tuto chvíli sleduju v podstatě asi jenom jednoho hráče a tím je právě teďka po levé straně najíždějící Neil, který původně hrál samozřejmě za Pittsburgh, ale letos přestupoval právě do Nashville. A abych řekl pravdu, tak mě to bylo trošičku líto, protože mi přijde, že je lepší v tom Pittsburghu, ale tady máme první krásnou akci na hokejkách Washingtonu. Ovečkin krásná nahrávka a myslím si, že to byl Backstrom, už krásná dorážka. Niklas Backstrom, přesně tak, Ovečkin z druhé strany a Green, který je teďka nově uzdravený, se vrátil do první útočné formace, nebo spíše první formace a připisuje si taky jednu asistenci. Tak super, vyhráváme 1-0 po rychlém takovémhle útočném výpadu, ale abych se ještě teda vrátil tady k Neilovi, samozřejmě Neila můžete znát i z mojí minulé série, z minulého ročníku, kde jsem hrál právě taky za Pittsburgh, byl to jeden z mých, to bylo moje pravý křídlo, že jo? Pokud se nepletu, a tím pádem jsme spolu strávili spoustu času a tím pádem vždycky, jak tak nějak hraju to BioPro, tak si potom ty hráči tak nějak víc sleduju, protože jak s nima hraju celou tu sezonu, tak v podstatě mi to tam potom tak nějak prostě se ty jméno tak nějak uloží lépe a začnu je třeba více sledovat a i vím, jestli se jim daří v reálu nebo ne. Dobrý, dotkl jsem se, sice to bylo velice nad, což bylo fajn, že jsem to tak nějak nepokazil. Ty vogo, ten můj brankář, teďka nevím, co dělal. Uf, vzor další šance. A teď už ho tady pustil. To je škoda. Já vypadám teďka naštvaně, protože samozřejmě teda... Nevím, asi už byl tady v tu chvíli ten na levé straně teda asi nějak už mimo střelecký úhel, takže jsem se možná mohl přesunout samozřejmě do středu, ale mrzí mě, že to tam zase nechají prostě tady... Vždycky to nechají jako dorazit ty lidi, takže naštěstí na druhé straně, takže my toho můžeme zneužívat, ale mrzí mě, že prostě já tím pádem dostávám strašně moc gólu. Carlson teďka nedostal nahrávku na Backstrema, ale nakonec se Backstrem puku dostal, zpátky na Carlsona, Ovečkin na Backstrema, Backstrem se vytáčí sám, škoda, hezká střela, ještě to možná chtělo trošičku popojet, Ovečkin další střela, ale další teda. Ne úplně přesvědčí zákrok, protože to samozřejmě drží a tady takovej velice zajímavý pokus o střelu, backendem se tam tak nějak vytočil jenom a Roy teďka zkouší zavážet do obraného pásma, Fisher. To teďka nevidím moc puk, už zase vidím. Tak co to je? Já jsem si krásně vyjel, všechno v pohodě a stejně to tam propadne. Tak já už fakt nevím, co víc. Já nevím, jestli ten brankář ho viděl, protože já jsem viděl krásně toho Josieho, prostě Roman Josie tam stál u modré, přesně jsem věděl, co dělá, přesně jsem si vyjel a stejně to tam propadne. Já nevím, jestli vůbec udělal nějaký zákrok ten brankář. Udělal ho pozdě, nevím. Jako střelecký, jakože před střelou nikdo nestál, nevím, co se stalo špatně, ale přišlo mi, že jsem si právě krásně vyjel. Všechno bylo v pohodě, stál jsem v podstatě na té úrovni těch čar, až prostě abych fakt jako nějak zhruba viděl, nebo aspoň abych zmenšil střelecký úhel a přesto tam projde. Ach jo, moc silný levely tady na mě, moc silný, abych chtěl na farmu, ale bohužel prostě nemůžu, protože tady žádná farma není. Dobrý, jedna zablokovaná střela, ale tady, wow, ještě že tak teda. Bylo naštěstí nějaký hákování, protože kdyby tady to hákování teda nezapískali to hákování, tak teda měl krásně volnou bránu. Nebyl jsem teďka vůbec připraven na nějakou střelu. Tak, hnedka první vyhození, takže zatím přesilovka teda špatný, pojďte kluci. Carlson jede sám zatím. První útočná přesilovka, Kuzněcov. A tady špatná střela, Kuzněcov zpátky.
Druhá střela od Kuzmicova, je to teda druhá útočná přesovka, teda ta formace, omlouvám se. Tady byla další střela na Holilajcha, ale ani té se to nepovedlo a tady už bude vyhození. Bohužel. Karlsson zachytil alespoň ve středním pásmu, tak doufejme, že to teďka zase rychle zaveze zpátky, což se mu povedlo. Karlsson. Zpátky na modrou. A škoda, hezká střela, pozor, a teďka teďka vyhození. Škoda. Je tam hezká taková trošičku akce. Dostali jsme trošičku pod tlak, ale bohužel nic jsme z toho teďka nevytěžili. Kuznicov nahrává Lajchovi. Lajch je teďka úplně první teďka, tak nevím, jestli teďka bude někomu moc nahrát. Zaváží do útočního pásma. Tady je škoda, tady byla velice pěkná nahrávka, ale bohužel úplně nevyšla. Tak pojď, Karlsson. No, tak teď se to nedodělali úplně dobře, ale naši si to zvládli, ale bohužel teda přesilová hra už skončila. Lajch zaváží do útočního pásma. Nahrává, ale úplně špatně nahrál. Nevím, jestli se nepodíval nebo něco, ale pozor, je tady velká příležitost a tam gol. Wow. Tak teď už jsem teda myslel, že to jde v podstatě na druhou stranu, ale evidentně i Nashville dělá velké chyby v rozehrávce a tím pádem po rychlém přenesení hry ještě zpátky do našeho hokejky tam byla jedna pohotová střela a Joel Ward už jenom dorážel do prázdné brány. Paráda. Tak srovnáno na 2-2. To už bylo v podstatě pro něj úplně jednoduchá práce. Brankář se sice ještě natahoval, ale to už teda moc nešlo a tím pádem jsme srovnali 5 minut před koncem první třetiny na skóre 2-2. Ale ještě pokračujeme samozřejmě. 5 minut to je ještě spousta času na nějaký zvraty. Smith zaváží do útočního pásma. Teď ještě, že mířil na tu špatnou stranu. Jsem byl strašně úplně stuhlej, nevím jak to, ale prostě mě to strašně pomalinku jsem se přesunul na tu druhou stranu, což mi teda teďka pomohlo, protože kdybych se tam přesunul rychle, tak tam má asi prázdnou bránu a tady po nepovedené střele, tam byla velká šance, tady byla dokonce už i tyč. Backstrom střílí, bohužel zablokovaná střela, ale Johansson ještě stále drží útočnou pásmo. Ovečkin, Backstrom, škoda, zkoušel najít horní růžek, Johansson zase zkouší takovou velice zajímavou střelu. Backendem Ovečkin, velký teďka tlak na hokejkách Washingtonu. Backstrom na Ovečkina, Ovečkin teďka za brankou a teďka už teda bohužel nepřesná rozehrávka před bránu, která se úplně nepovedla. Teď je tady zvláštní nahození. Teď už to dohrajeme, kluci, pojďme, dohrajeme to hezky v klidu. Super. Žádná další střela v této třetině už na moji branku nepřijde. Tak jo, po první třetině 2-2. Myslím si, že nastřelili jsme na tom teda samozřejmě zase o dost lépe. 11 střel, z toho 2 góly. Bohužel jim zatím jenom 5 střel na 2 góly, takže mají o hodně lepší úspěšnost střelby, zatímco my máme tím pádem o hodně horší úspěšnost zákroku, ale co se dá dělat? Posledních 10 zápasů 4x než vyhrál, 6x prohrál, takže na tom zbilanci není úplně dobře, ale to ještě nic neznamená. Green na Ovečkina. Green teďka dostal tvrdý hit ještě a Ovečkin se teďka nedokázal dostat do útočného pásma, tak to v podstatě jenom zkusil nahodit a doufali, že to teďka tam ještě nějak vybojujou, což se ještě mu docela daří a Backstrom to tam dokázal vybojovat, ale ne bohužel na moc dlouho. A v tuto chvíli už Fischer zaváží do útočného pásma, ale v tuto chvíli tam byl ještě sám, takže musel nahodit. Green teďka rozhrává zpátky za bránu a tam je Fischer, bohužel jako první. Tak tohle teda vůbec nebyla lehká, tady taková střela na mě, teď se teďka fakt nepovedlo. A tady je velký hit, to bylo na toho Greena, jak jsem to komentoval i dokonce. Ale teď jsem teda radši chtěl vidět tu střelu, protože ta byla teda fakt, jako to nebylo úplně, nebyl jsem se tím zákrokem vůbec jistý, abych řekl pravdu. Dobrý, v obraném pásmu vyhrané boli, to je strašně důležitý. Green na Johanssona, Ovečkin, po levém křídle zaváží do útočního pásma, nějaká ta klička. Green, škoda, teď kdyby tam byl někdo na dorážku, tak to bylo, mohlo být zase krásně do prázdné brány, ale to se nám tentokrát bohužel nepovedlo. Je tam ještě dál stále nějaký ten forček, ale tentokrát nebyl úspěšný. Smith zaváží. A krásný hit. Green si našel toho hráče, zkoušel teďka tady nějak si zlepšit reputaci po tom předchozím hitu, který byl na něj. A další střela, škoda, brankář to vytráží před sebe, tam bych chtěl někoho postavit, aby to tam doráželo tak prázdných branek, protože takhle se to vždycky odrazí do toho prostoru, kde to otevření celkem dost, ale bohužel jsme to ještě nevyužili. Co je ten hráč mě sejmul úplně, nebo já jsem sejmul teda toho hráče, ale teda on narazil do mě, já jsem ještě byl ve svém půlkruhu, to měl být podle mě faul, vyskanej. On mě tam prostě zavazil. Nezavazej mi tady. No a je tady sekání.
je tady sekání hlavně ten můj ten obránce, nevím, jestli to byl Green nebo někdo jiný. Mě na ně úplně do brány. Tím pádem jsem se v tu chvíli nemohl hýbat. A kdyby někdo vystřelil, tak v podstatě jsem to bylo úplně jasný, že to tam jako projde. Like? Tak co uděláš, Lajku? Jenom to nahodíš, škoda. Což tak nějak rozděl jsem si říkal, že by dokonce zkusil něco takhle v oslabení, ale nakonec naštěstí, nebo nakonec bohužel ne. Smith zaváží do útočného pásma. Jokinen. Jokinen měl takovou zajímavou střelu, takže jsem se připravoval spíš na ní, ale nakonec nahrál, takže ještě jsem to nepovedl. Smith zase v útočném pásmu, už u nás bohužel. U náš obraném pásmu teda. Krásně našel, krásně ho našel Jokinena. A Jokinen tím pádem teďka využívá přesilovou hru a zvyšuje na 3-2. Škoda, nedokázal jsem se zase přesunout na druhou stranu, je to špatný, tyjo. Já prostě nepohlídám oba ty rohy. Já můžu prostě jeden a potom tady dva před bránou, jenom jeden obránce, samozřejmě je to tak, prostě když máme oslabení, tak vždycky jeden hráč bude mít prostě volnější prostor, ale aby to byl tenhle před bránou, to mě mrzí. To mě opravdu mrzí, oni tady v podstatě v této hře nedodržují moc ten čtverec, jakože nebo nevím, jestli se oni nějak snaží, ale v podstatě mi ten čtverec zakončovat to, že stojí dva před bránou a zkouší blokovat střely, což tady teda úplně nedělá. Což mě mrzí. Nevím teda, jak je to teďka v NHL-ku jako v reálu, jestli to tam taky takhle nedělají ty čtverce, ale řekl bych, že asi i ano. Takže velká škoda, že prostě v té hře to takhle nemají úplně dobře dodělané. To je blbý tady tohle, to je prostě já první vyrazím a kdykoliv oni první vyrazí, tak už jsou tam jejich obránci a prostě to v klidu vyhodí ven. Ne, u nás si řeknou obránci, v pohodě chytil první střelu, proč by nemohl chytit i druhou, že jo? Ach jo. Já prostě jsem tam, to vidíte, já už tu chvíli nemám to brankaře pod kontrolou, on udělá první vlastně zákrok a teďka se z nich zvedá, já se tam zkusím natáhnout a už je pozdě samozřejmě. Ale vidíte to, teďka v tuto chvíli můžete vidět, že tam jsou tři hráči u té mé brány a dva obránci, ale až za těma hráčima. To je prostě naopak, to má být přesně naopak tady tohle. To se nemůže stávat, aby prostě obránci byli v podstatě odraženi tady nějakým útočníkem, to je prostě špatně. Útočníci tam mají být prostě úplně masivně tady podporováni nějakýma crosscheckama dozad a podobně, občas se to dokonce i píská a podobně, ale prostě nesmí tam být úplně volně, což tady úplně prostě v pohodě jsou. Škoda, hezká pohotová střela na našich hokejkách, ale bohužel se nepovedl zákrok, teda spíše dokončení této střely. Neil dováží do útočního pásma, pozor na Neila. Tak, tady byla nepovedená střela, naštěstí, nevím jestli přímo i zablokovaná nebo třeba něco s hokejkou. Tak, teď jsem se hezky vybrustil. Hezký zákrok a zase, pojď, vyhoď, ne, dobře, dobrý, tak teďka teda ještě naštěstí i oni úplně nevymysleli. Tím pádem my tady máme další útočný výpad. Orlov. Vart. Orlov. Je se zpátky na Orlova. A škoda, tady zablokovaná střela, několik zablokovaných střel, prostě. Škoda, my to máme takový teďka krkolomný ten přechod do toho útočního pásma proti ním. Oni se dostávají strašně jednoduše tím střelám. O můj bože, teďka tři rychlý zákroky za sebou, fuj. Ach jo, to je těžký. No, teďka máme v offsideu, dobře, dostali jsme to tam nakonec. Útočního pásma a teďka stejně stojí s ním. Pojď, škoda. Johansson na Backstrema, už tady máme první útok. Téměř celý. Ovečkin tady ještě nevidím. Backstrem, Johansson, konec první, teda konec druhé třetiny. Pojď ještě, škoda. A už to tady podrží. 28 sekund do konce, to už je málo času samozřejmě, takže možná si můžeme tady připsat ještě jedno dobře vyhrané buly, takže pojďme do toho. Pojďme aspoň to buly. Ale bohužel už ani to buly nevyšlo. Po druhé třetině bohužel stav 4-2, přestože jsem teďka předvedl dokonce teďka na konci téhle třetiny dva velice, nebo tři dokonce rychlé zákroky za sebou. Tím pádem i ty střely se celkem začínají vyrovnávat. Mají teďka už jenom o 4 střely víc, teda méně jak my. Ale bohužel z toho využili o 2 góly více. Takže bohužel úspěšnost 66% po druhé třetině, což zatím není nic moc, ale samozřejmě to o něco lepší, než jsme měli po první třetině a doufejme, že už třeba nepustíme další góly a naopak Washington ještě nějaký přidá, protože zatím teda jejich útočné výpady byly velice krkolomné a jak vidím, tak to tady zase stále pokračuje. V podstatě Johansson vůbec nic nevymyslel a hnedka přišel opuk, což prostě je špatně, samozřejmě. Neil? Neile, prosím tě. Jo, jako zase v klidu, to nemůžeš, tohle fakt nemůžeš, mám tě sice rád kamaráde, můžeme se tady objímat, ale nemůžeš do mě takhle najíždět, jako fakt ne. Ale hezká nahrávka teda no, jako kdyby mě tam takhle nesimul, tak by prostě to byl gól, podle mě, celkem jednoznačně.
krásná nahrávka, ale bohužel to naštěstí on potom sám pokazil po té krásné nahrávce. Tak, máme tady druhou přesilovku, pojďme. Škoda, teď jsme nastřelili a tím pádem hnedka asi nic. Dobrý, pojď. Ovečkin, hezky, vybojoval ještě útočnou třetinu. Tak a pojďme začít hrát trošičku přesilovku. Dobře, to není úplně přesilovka, to taky vůbec není přesilovka Greene. Škoda, hezká střela. A já bych to trošku roztočil prostě, pojďme, prostě trošku přesilovky do toho. Ovečkin. Pojďme, co musíme využít. Vidíte? Oni mají všechno zablokovaný, anebo prostě nemusí mít druhý zákrok ten brankář. To prostě vidíte, jak krásně tam začali zkoušet vlastně od té brány pryč. A hlavně celkově tu přesilovku hraje úplně jinak, než hraje ten Nashville tu přesilovku, což mě teda celkem překvapuje, protože tam je hodně věcí skoro stejný vždycky. Hezky, Johansson vyhrál. Teďka ještě útoční boli, samozřejmě. Puk v útočné třetině. A tady bohužel už další vyhození. Posledních 15 sekund naší přesilovky, ve které zatím jsme neměli moc šancí. Zatím jsme tam v té třetině vůbec skoro nezamčili. Nezamčili jsme, tím pádem nebyl moc velký tlak. Furt jenom nahození před bránu a zkouše prostě střely, ale to je prostě... Jako je to fajn, ale prostě přesilovka od modré střela, zablokovaná něco, prostě zablokovaný teda výhled brankaře omezit, od modré vystřelit, nějaká teď případně a je to tam, ale... Tohle zatím jsme vůbec nepředvedli. Johansson na backstream, backstream zaváží, ale bohužel zase přišel opuk. Naštěstí ho ještě dokázal získat zpátky. Karlsson od modré, škoda, hezká střela. Green. No Johanssona, backstream. Ovečkin do prázdné, super, tak teď to bylo krásně zahraný. Teď to bylo moc pěkně. Ovečkin už měl zase hezkou práci do prázdné bránky, super. To bylo hezký, to se mě fakt líbilo teďka tady za akce. Hezky už vlastně Green to začal na Johanssonu, potom backstream a potom už do prázdné Green. Ovečkin samozřejmě, pardon, omlouvám se. Takže celá útočná první formace se teďka připsala bodík na tomto gole. Ovečkin si připsal takový ten závěrečný bod za gol. Ale v tuto chvíli ještě stále prohráváme 4-3, takže musíme stále ještě zabrat dál. A doufat, že ještě to vyrovnáme, protože samozřejmě nechceme prohrát. My nechceme prohrát. Když budeme prohrávat, tak nás trenér bude méně nasazovat, to se nám samozřejmě líbí. Uf, ne, že bych to moc viděl. Ty voko, a zase ho tady nechají samotnýho, proboha. Proboha, kluci, fakt nemůžete takhle, Laich, zaváží do útočného pásma. Laichu, pojď něco vymyšle. Laich, ale no tak, kluci, pojď, Kuzněcov. Kuzněcov, za bránu to, škoda, Brauer, pojď Brauer, škoda, Kuzněcov ještě stále drží, Laich, zablokovaná střela první, volvice prostoru a taťka už, nedrží, pozor, a je tam gól, krásně, to se nemá rozehrávat, takovýhle puk, takovýmhle tlaku rozehrát, to byla prostě chyba brankaře, krásně, Kuzněcov se teďka připsal hezky důležitý gól na srovnání na 4-4, samozřejmě bez asistence, protože ve větší asistenci má brankař, který v tuto chvíli prostě rozehraje puk. To je špatně, to je prostě takový, v takovémhle tlaku prostě je lepší prostě podržet hru, zastavit ju, že jo, na chvilku se nadechnout, vyměnit útok, vyměnit obranu a jet prostě dál hezky v klidu, ale tohle prostě to byla velká chyba brankaře. A ta se naštěstí potrestala. To bylo velice důležité, takovouhle chybku potrestat. A tím pádem necelých 8, nebo více jak 8 minut před koncem třetí třetiny je stav srovnán na 4-4. Ale my to samozřejmě pokračujeme dál. Ovečky nahazuje do pásma. Tam jde v tuto chvíli backstream a zkouší vybojovat puk, ale tam to bylo s faulem. Tam to bylo s faulem a dokonce vysoká hůl, 2 plus 2, evidentně krev. Kdo to byl? To byl Johansson nebo ten backstream? Byl to Johansson. Nějak backstream. Niklax backstream, takovej foul, 4 minuty, wow, to bude těžký teďka, to bude hodně těžký. Jedna přesilovka, jeden gol. No, uvidíme, který nevyhoď. Super. Tak a takhle ještě několikrát po dobu 4 minut a bude to fajn. Pojď hezky Johansson, ještě vyhrál. Pojď Kuzněcov, oslabení. Ne, on nepojede. On to nahodí, škoda. Johansson, když bojuješ, hezky, no, gól, je tam, krásně, o můj bože, v oslabení, 4 minuty mají přesilovku a my dáme po půl minutě této přesilovky gól, Evžen Kuzněcov, krásně, druhý gól zápasu, ale velice důležitý gól, tak tohle je sprcha pro Nashville, samozřejmě oni se z toho ještě teďka můžou vzpamatovat, protože samozřejmě přesilovka je přesilovka, ale
tady tohle bylo strašně důležité, jak zapracovali kluci. Nezdali se, prostě Johansson krásně vybojoval kotouč tady v rohu obraného pásma Nashvilleu a nahrál pohotově před bránu, kde dal prostě Kuzněcov svůj druhý gól, dokonce v oslabení. Ale pojďme kluci, hrajeme dál. Tak, hezky Carlsen like. My prostě hrajeme, jak kdyby jsme nehráli v oslabení. Kuzněcov. Pozor, Laich má. Kuzněcov. Natlačí se před tu bránu, zkoušel to, ale bohužel to úplně nevyšlo. A dobrý, prostě další minimálně minuta strávená v útočném pásmu, tím pádem se zase trošku zkrátil ten čas jejich přesilovky. A teďka ale pozor, teďka už nás začínají zavírat v pásmu, což se samozřejmě není úplně fajn. Teď mě tady blokuje úplně. Dobrý. Pojď, Aben. Super, aspoň takhle do středního pásma. Paráda. Tak pojď, musíš tam být. Orpik, škoda Orpiku. Pojď Orpiku a pryč, super kluci, hezká práce. Oslabení. Velice pěkná práce. Ale pozor, teďka jsme tady střídali, takže tady bude trošičku více prostoru. Roy. Krásný zákrok držím. Moje lapačka vystřelila přesně proti puku a dala tam krásný zákrok. Tak tohle byl velice důležitý zákrok. Nebyl jsem úplně dobře postavený, ale naštěstí nějaké moje reflexy, nějaké moje body rozdělené asi dopomohly k tomuto zákroku, protože nebylo to úplně nejlepší, nebyl to vůbec nejlepší zákrok. A naštěstí tam ten můj lelek natáhl a byl tam. Samozřejmě, ale stále přesilovka pokračuje, ještě minutu 25 mají před sebou, takže doufujeme, že už tady... další zákrok. Vypustíme to jsme neměli dělat. Ježišmarja, Vlastňák, abych tam byl. Tak teď jsem to udělal to stejný, co udělal ten na té druhé straně. V podstatě teď jsem to mohl podržet, já jsem to teďka chtěl rozehrát, protože tady ten hráč byl v podstatě volný, ale to úplně nevyšlo, ale hlavně tohle byl Vlastňák. Dvojka. To šlo o dvojku ke mně. Já bych tam na to první byl, to je nejhorší. Já bych tam fakt podle mě byl, koukejte, teď to vystřelí. Já bych tam byl, ale to se odrazilo ještě trošičku dál. Jej, tamane. Asi nevím, jestli bych tam byl. Jako teď si říkám, že jo, je možný, že ne, ale mrzí mě to teďka. O to víc mi teďka mrzí to, že jsem to teďka rozehrál. Tím pádem využili i druhou přesilovou hru, sice prodlouženou, ale přesto využili. A tím pádem 5-5, necelých 4 minuty před koncem druhé třetiny, teda třetí, už třetí třetiny. Pozor, ale tady zase nějaká špatná rozehrávka, škoda, nevyužili jsme. Roy tím pádem může zavést do našeho obraného pásma a pozor, Neil. Toho se bojím. Tak, krásně Greene. Carlsson, Backstrom, a pojď Backstrom, jestli vymyslí. Green na Ovečkina. Ovečkin zaváží po pravé straně, ale teďka tomu to vůbec nevyšlo. Ovečkin ne. Já vím, že nemáš mít pravý křídlo, ale saka, tak když už tam takhle jedeš, tak a je ponechaná výhoda. Máme tady další oslabení. Ale to je špatný. Minuta před koncem. Přesilovka pro nás teda oslabení. Johansson tentokrát. Už byl na trestné lavici, Backstrom, už tam byl teďka, teda teďka jde Johansson. Zbytečné fauly, naprosto zbytečné fauly, bohužel. Dokonce zase tady tohle bylo v útočném pásmu našem. Takže prostě úplně, jako nebyl to zákrok, který by prostě byl, aby zabránil gólu. Úplně zbytečně. Tak teďka doufejme, že to aspoň udržíme tu minutu, protože teďka je to opravdu minuta. Teď to nebude prostě, že by se to uteklo ta minuta o něco rychleji, ale prostě poslední minuta zápasu je vždycky opravdu reálná minuta. Tím pádem to bude o to těžší. Super, pojď ven, paráda. Vyhodili jsme, máme před sebou ještě 40 sekund a minutu a půl přesilovky, nebo oslabení. Tak Roy. Jussi. Smith. A sakra, tady to prošlo. A je tam gol. Ach jo, to mě mrzí. Já fakt, promiňte, ale fakt tohle neumím chytat. To je prostě o ty tyčky, jak to jde, to je prostě strašně těžký. To prostě takovýhle góly se dávají v Reálu i těm 90-kovým rankařům a všem, prostě to je... To už je prostě hop nebo trop. Já prostě nevymyslím, jestli to půjde doprava, doleva. Samozřejmě ano, byla tam větší pravděpodobnost, že to půjde doleva, protože samozřejmě má tu hokejku na tu stranu, ale prostě... Nemám reflexy na to, abych tady tohle chytil. Bohužel ne. Tak pojďte kluci, máte půl minuty. Půl minuty, abyste napravili svoje chyby, teda zaváhání v útočném pásmu, kdy jste se sami vyfaulovali. Pojď Kuzněcov, hnedka jsi tam měl jít. Prázdná brána, mám jít pryč, OK. Poslechnu trenéra. Pojďme. Skrýjeme to. Laich.
Light má teďka puk. Škoda, pojď, ještě. Kuznicov. Škoda, ještě stále, ještě 8 sekund. No! Ne. To je škody. 6-5. Nevím, asi jsem měl chytit víc těch gólů. To je prostě já. Já si nemyslím, že jsem dneska teda předvedl jako nějak špatné utkání, jako vychytal jsem dost střel všeho, jenom prostě teďka ty přesilové hry nás prostě stály to vítězství, to je prostě, tady tohle rozehrávka, to samozřejmě taky neměla být, to je už první takový, to je určitě minusový bod pro mě, to je prostě, já jsem mi nevěřil teďka ty buly, což teda byl asi problém a tady tohle už je rozhodující gól, já jsem se sice natáhl, ale prostě v tu chvíli jsem měl možná tak ještě více vyjet. Možná by to potom se chytlo nějak lépe, ale přesto prostě to dopadlo tak, jak to dopadlo. Ze 17 střel 6 gólů, což je samozřejmě strašná spousta, což je sakra moc, ale bohužel prostě takový je hokej, prostě do příště se musíme zlepšit minimálně v tom, že nesmíme se nechat takhle zbytečně, opravdu zbytečně vylučovat. Pochopil bych, kdyby to byl nějaký obranný zákrok, prostě obranný faul, hákování, po případě vysoká hokejka, kdyby jsme zkoušeli zvedat někomu hokejku v tu chvíli, kdyby chtěl vystřelit nebo podobně. Ale oba tyto zákroky, jak na ty 4 minuty, tak také tady tenhle byl v útočném pásmu. A to mě přijde strašně zbytečný, takovýhle zákroky. Takže, nebo spíše takové fauly, takže doufáme, že to do příště se tak nějak zlepší. Já se podívám, 121 na bodu, 208, 248, to je strašně málo, to je úplně, to si nic nerozdělíme, tady je všechno 200, no. Nic prostě, nic, tady je to těžký, to rozdělení těch bodů, to je prostě málo, o, tady je všechno na 300, 215 vypnutí puku, to je úplně nic, to nebudeme dávat, zdatnost hráče, agresivita, bytost máme na úrovni 83, což je celkem dobrý, já bych si měl dát nějakou tu předvídavost, nebo tak něco, ať předvídám ty střely lépe, takže 300 bodů, takže ještě potřebujeme dalších 50 bodů. Ale to se nám teda nastřelá asi i za dlouho, když takhle prostě prohráváme. Každopádně já doufám, že jste si dnešní díl užili. Pokud ano, samozřejmě, tak nezapomeňte dát like pod toto video, napsat mi do komentářů, jak se vám dnešní zápas líbil. Bohužel, Rinný byl trošičku lepší brankář, přestože jsme udělali oba spoustu chyb a spoustu špatných rozhodnutí. Jeho tým ho tak nějak trošičku lépe podržel, hlavně kvůli tomu, že nefauloval. Krom teda toho samozřejmě Neela, který do mě najel, ale to jsme mi nepotrestali, protože ta přesilovka byla hrozná. To musíme říct na rovinu, ta byla opravdu hrozná. Se nám tento zápas úplně nepovedl, ale i přesto doufám, že jste si dnešní díl užili. Já jsem se snažil zase to tak nějak lépe komentovat, abyste si to ještě trošičku lépe užili. To mě můžete samozřejmě taky napsat do komentářů, jestli se vám to tímhle způsobem líbilo. Mě to tímhle způsobem hlavně celkem baví. Nejsem si úplně jistý, jsem se dneska byl úplně energickým hlasem, ale i přesto si myslím, že byste si toto video mohli užít. A pokud ano, tak ještě jednou nezapomeňte dát like po toto video a jak jsem říkal na začátku videa, nezapomeňte také na follow na mém Twitch kanálu, na kterém docela dost pravidelně streamuju. Takže jo lidi, mějte se krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Mějte se krásně, čau.